Amagon je hra na NES. Na Rotax máme rekord. To asi to bude nějaký pokus, ale vůbec nevím, co to je. Takže uvidíme. Grafika teda nevypadá nejlíp. To bude nějaká tam letadlo. Připrav se na tvoji misi. Ještě nějaký splašený skok tohleto. To je nějaký něco jako kontra, ale já nemůžu střílet vůbec nahoru. Můžu střílet jen do stran. Tam ty ptáci. Králíci. Králíci ve stromě. Ne, skákající houba. Jako vypadá to šíleně, ale s tím dobrý. Co je tohleto? Zabít to? To nejde zabít. Jde? To má větší nějakou životnost. Držet nestačí, musím furt mačkat. No, teď tyhle ty ptáci jsou hodní. Tady se skočí králík. No, to je nějaký bonus. Ptáci už jsou tady nízko. Co tu si beru? Kolik tam mám nahráno? Nevím, sakra. Počkat, to zjistím. Nezjistím to, sakra. Nezabijte mě, už jsem se viděl mrtvej teda. Ale zatím docela dobrý mi to přijde. Teďka je trošku růžová, ale ten králík zase tady. Jak to? Ale to ne. Ta grafika je divná. Ale nevypadá to úplně špatně. Teď jsem dostal nějaký power-upy a furt se nic neděje. Co tohle to tady? Já to na náboje. Počkat, počkat. Jdi pryč. Jste za mrchu. No tohle. Sakra. Tady mám problém. Zabij to. Ježíš Marianová. Tak musím přesně mířit. Já jsem si doteďka střílel tak jako svobodně. Teď zjišťuju, že to bude horší. Jo, 3 litry, jo. Sakra je, proč to není nějaký normální nepřítel? 5 kilo. 28 tisíc, poslední život. Nějaký vzhůru nohama stromy. Au. Aha. Naši žiju. Takže teďka poslední život. On se skáče, jak se mi to zachce. 3 rány do toho musím dát. Takže tady jsem to takhle. Tady jsem. No to je Parchant. No to ne. To vypadá jako dobrá hra, ale tenhle pták to kazí. A proč tam letadlo? Já jsem jako ztroskotal s tím malým letadlem a vylez jsem ven. Tady něco o tom řekli. Proč jsem celý růžový s růžovým letadlem, to teda nevím. Zóna 1-1. No, já jsem nevylez z první zóny. Ale to se změní. Tamhle v dálce loď. Loď, jo. Proč se mě zachrání? Jsem králík, když dopadne na zem. Vůbec králík? Když začne běhat? Co říkal, jestli to není třeba nějaký klíště. By mi dávalo větší smysl, že je klíště na stromě. I když to je vlastně nějaký blbost. Klíště nečíhá na stromě, nečíhá v trávě. A snad ani nemá oči klíště. On vleze na trávu a natáhne nohy a čeká, až se na něčeho zaklesne. Tady je to pohodička, takový pěkný. No, jsem stal náboje. Tohle ještě taky v pohodě. Tohle už je trošku blbý, no. Tady se zase musí skákat úplně od konce. Jo, on letěl jinam než minule.
Foi do... Ještě to zmizlo, protože jinak bych to nedal. Jenže já nevím, co se stane, když mi dojdou náboje, což mě teda nevadí, protože zatím se to asi nestane jen tak, spíš mi dojdou životy. Co to dělá? Taky neviditelný napůl. Fuj, tak to bylo těsně. Nech mě. Počkat, nebude tam lítat furt. Takhle a takhle prokrouží. Já to znova. Takhle a prokrouží. Ale trošku vejš jsem zdal. Co když ho sejmu? Barchat. Já zkusím sejmout, jestli tam bude furt lítat. To potřebuji zjistit, to je nutná věc. No, takže tohle to předtím bylo neviditelný. Teďka, nebo to nebylo, no. No, uvidíme. Takže tady jsem v bezpečí. Jo, přiletím a ho zabiju. Konák. Prostě to tady pokropím. Tak, a teďka přiletí znova nebo ne? Sakra. Pokosím. Tak. Bude vítat furt asi. Tam je. Teď by mohl vypadnout. Už tady není jeho teritorium, dobře. Králík. Co je? Pojď dolů, ne? Králík, který po mně nejde, on tam zůstal. Co to ze zadu červ? Ale to mi nikdo neřekl zase. Poslední život, já se tam nedostanu. Zabiju králíka, něco mi dá. O, dá mi svaly, já nevím, čemu to je. Nevím, čemu to bylo. Ale to píše go nahoře. Si mám třeba nesmrtelnost nebo co? Se rozlím. Ježiš, co to je? Na ty lev? Au. Au. Ale po mně. No jako mám asi zabít. Přeskočit to nešlo. Jsem na to teda zvědavý. Já jsem měl využít ty svaly. Nějak. Ježišmarja, já jsem to přežil. Tak já už to zabiju, když jsem tady, tak. Dolu skoč, sejmout, tak. Králík, pohodě. Přeskočím králík za mnou, pár ptáků. Takže tohle. Já chci vidět rozhodně další level, co to je? A koruna zase? To jsou jenom prachy. Ještě to mizí. Tak přileď za mnou. Tak jsem opatrně tak. Tak. Takže tady je to ještě v pohodě. Problém začne až za chvíli. 3 litry. Tady začne problém. Tohle je ten náletový pták. Takhle sejmout. Sejmout ještě jednou, kdyby tam nepřekvapil. Ne, teď mě překvapil červ, sakra. Tam propad. Já jsem se zrovna chtěl zamyslet nad tím, jestli když tam budu čekat. Budu zabíjet pořád toho ptáka. Tak jestli mi furt bude dávat ty 3 litry. Aha, teď už mi nebude dávat nic. Červa sejmu, pojď sem, mě vyděsil, že jsem se radši zabil sám. A ještě se otočil a šel pryč, klidně.
Já se tam dostanu. A když se tam dostanu, tak mě zabije ten lev, nebo co to je, chodící po dvou. Tak, hezky jsem ho sejmul, jak profík. Aby to, tady už to nedává prachy. Ježiš, červ plivací, červ parchant jeden. Tady to se musí pomalu na to. Pomalu, ale rychle, protože ten pták tam začne potlíst, když jdu pomalu. Sejmu ho, vyplejt vám 1000 nábojů. Sejmu červa i ptáka, ne, nevím, co schovám, tak. Tady bude další. Kde jsi ptáku? Pojď. A ty bacha na červa, bacha na ty, co chodí ze zadu. Vždycky něco pípne a on vyleze ze zadu. Co to bylo za kung fu červa? Nezastavovat. Tady už nezastavovat. A jenom se vždycky otočit a sejmout ho. Tak to ne teda. To by takhle nešlo. To by nešlo. Pojďte dolů. Tady nemusím vůbec šetřit ty náboje vlastně. Když umřu, tak mám stejně vlastně nabito, že jo? Určitě jo. No, musím to zjistit taky. Ale nepotřebuji to zjistit úplně takhle brzo. Zase bych na sebe nepřivolal nějakou zkázu. Už chtěl plivat, takže teďka mám svaly. Chci mohl rovnou přelíst a nečekat tady. To nebylo dobrý, já jsem to risknul. Proč to riskuju? Jsem si říkal, že tam nebude tak rychle objevený. Ach jo. Mohl jsem počkat. No. Vůbec jsem nepotřeboval spěchat. No, takže jsem nevím, kolik jsem měl nábojů. Všechno tady vyraždím, tady checkpoint. Tak hrnusnej, pojď sem. No teďka dává litr. Teďka nic dokonce. Sakra. Tak a teďka nezastavovat. Až teď, teď, sakra. Jsem překážky. No to si vemu. Tak a teďka nezastavovat. Teď se otočit, zabít a pryč. Ježiš, králík mi spadne na hlavu, je tohle to možný, co mě ještě nezabilo. Protože tam byl nepřítel přede mnou, tak jsem se potřeboval zastavit. Tak nechte mě, tak zabiju všechno. Ne, nebudu to brát, náhodou tam vylítne. 500, málo. Teďka to tady bude boss. Tě zabiju tě. Tak co mám dělat? Já nevím, co mám dělat. Přijde a zabije mě, no. Co s tím? Mě tam bliká to go. Jsem nesmrtelný nebo nejsem. Tak se mi tomu nechce věřit. To tam bliká. No tak co mám dělat? Může mi to někdo vysvětlit. A go mi tam blikalo a stejně bylo po mně. Ukažte mi, jak se to hraje. Počkám si na demo. Třeba to bude zrovna u toho bose. A co bych tam udělal? Já můžu trefit. Ono to zraní. No ale to je asi tak všechno, že on přijde ke mně a je po mně. Já opravdu nevím, co tam vymyslet. No pusťte mi to. Amagon. To je nějaký rokový doby, to tady ani není radši, to ještě před naším letopočtem. No ale u bose, tady ty králíky umím. Teďka tam to go nemá.
jsem z toho blázen. Čím to go může být? Možná větší body, že dostávám. Jen na prd. Dobrý, no. Jo, mi to neukáže celý level. Sakra. No, já bych potřeboval tu druhou část vidět. Sakra, co s tím? Vůbec se ale nenapadá, co s tím. Nějaký jiný tlačítko ještě, pauza. Pojď dolů. Ale aspoň je tady nějaký normální demo. Demo play. Že to hraje samo nějak logicky, a ne jako někdy ty hry, kdy hrajou úplně jenom náhodně to mačka a dělá to nesmysl. To hraje normálně, ale tady zase není co ukazovat, jo, až na konci to. Možná když mám to go, tak z nich vypadávají ty power-upy, nebo věci. Ještě smysl dávalo. No, z králíka už nic nevypadlo a go je tam furt. No, nevím. Zase ten ptánek. Zase čer. No, co ho netrpil. Chtěl nahoru a nemohl. Hehe. To je tupec. Aby se mi tady nějaký jeho potomek nepomstil ještě. Go jsem měl, ale jsem si ho vzal znova. Toho nechte všechno. Tři tisíce. Se pěkně, že si tady nabagruju. To teda nevím. Co se tam může dělat? Zase nebudu muset zase podívat na YouTube, jak se to má dělat. Se zjistím, že mám nějakou úplně jinou zbraň ještě, ne? Muzika. Už dlouho držím. Nic. Mám nahoru a skočit. Ještě nějaký větší skok. Tak to nevím. To. No tohle nepřijdu, musím se podívat na YouTube. Protože tohle teda, tady bych cíp a skončil, což se možná stane i tak. Takže, já si vyhledám, jak se to jmenuje, Amagon, že jo. Amagon NES. No, tady se podíváme takhle, tohle skryju, tak, NES Longplay. Tady jsem. Čekat, to už je někde jinde asi. On se to nesebral ani, ty svaly. Počkáme někde jinde. Co to hraje? On hraje něco jiného. Moment. To bylo tak rychle pryč. Jo, tady už to znám. Že tady jde. To je asi tak primitivní, že ani nevím. Králík na hlavu, houbu tam nechá, se nezdržuje.
tady začne být boss teďka. Ani nemá to go. Co se tam měl být? On prostě zastřelil. Tak já tady zase tady hledám nějakou taktiku. On prostě dál zastřelil. A já jsem se snažil mu taky takhle zastřelit. Teďka v tom posledním pokusu. A tak si mi to nevyšlo. On měl určitě autofire. No tak to jsem z toho blázen teda. Chci teda vidět. Nevím, proč si tohle to nebere, když já si to beru. Ježiš. Nechci. Tak. No, já půjdu k němu, budu střílet rychle a pak půjdu zpátky jako v minulém. Ježiši červe blbej, teď když tady něco zkouším. Bych se měl aspoň podívat, kde on startuje. Bych věděl, kdy můžu jít ještě dopředu a kdy už musím couvat. Na 70 nábojů? Ale to mi nebude asi stačit. Ale bude. No, dobrý, jo. Tak leda se podívat ještě na jiný let's play, kde to dělá někdo normálně, poctivě, bez autofireu. Jinak jsem tady skončil. Já se ještě teda podívám, jestli to nebude nějaký jiný long play. A to ještě druhý se podívám. Mám takhle tajně, jestli tam uvidím něco novýho, tak bych to ještě tak ukázal, ale jinak nemá smysl. Tam poskáču. Počkat. No, ono to ukazuje hraní u mě. Jde k bossovi, tak a teďka to chci vidět, jo. Aha. Dobře. Samozřejmě, podvod. Je tady jasný podvod, protože tady je nějaká speciální funkce. A já se můžu změnit do nějakého, to je to go. No jasně, to je to go, proto to tam bliká. Se můžu změnit do siláka. Když mám go, tak se můžu změnit do siláka. Tím zabiju toho bose raz, dva. Já jsem to go neměl, když jsem zkoušel všechny ty tlačítka. Aha, tak proto asi. Takže dejte mi go, králíku. No mi to tady naschvál nebudu chtít dát. Ale tam na konci mi to dát musí vždycky, že aby to šlo vůbec udělat. Nezabijte mě. Musím počkat, až to proletí. Koruna, to je nic. Prachy. Go nemám. Jako přeskočím teď ne, to už víme, že nemám skákat podlí. Teď můžu, tak. Tak kde mám ty ruce, dejte mi je. Teď si to vyzkouším, než půjdu na toho bose. On to teda zapnul až u toho bose. Takže úplně nevím, jestli je chytrý to zapínat dřív. Houbo, ježišmarja, nezdržuj, když teď vím, co mám dělat. Tohle, zabít ptáka. Zabít ptáka. 3 litry, zabít červa. Už odešel. Tak tady mi to dá. Siláka. Tak, teď se můžu změnit. A já se nezměním, já se změním už u toho bose. Já bych se tam ani nedostal, to je jasné.
Jej, já si tam nedostanu možná ani tak. Teď se změním, tak. A jak to, že nestřílím, tam ten střílel, sakra. Krucián. Jsem ho odpink úplně pryč. No, jsem dál? Dobrý, jdeme na to. Už jsem si myslel, že to bude konečná. Hodící houba, a to se mi teda ale vůbec nelíbí, ale zabiju za to před zeď. Tak, hele, že bych si ho vzal rovnou teď? Asi jo, zkusím to. Tak. No, asi se nemůžu střílet. Já chci střílet, sakra. Tohle není dobrý. Jsem bezbranej. Au. Tam mám nějakou životnost. To nebylo dobrý, jak je mám teďka zabíjet, sakra. Hele, červ se teď vzteká. Padněte pryč. No, musím mi přes mrtvoly, přes svoje mrtvoly, ale. Tak, jsem někde. Au. Oni plivnou a jdou pryč, srabové. Králík to dostal. Mám jenom tři čárky, doufám, že pak neumřu, ale jenom se zmenším. Tady zkouší ta houba. Pojď jsme zpátky, tak. Podběrák dostaneš, takový Mortal Kombat. Au. Připadá, že mi nějak nestíhá ten emulátor, nebo co? Nevím teda, jestli to nestíhá i tam. Občas ta, jak blikají, tak já je nevidím. A sakra. Decimovali. No, tak tenhle bonus si asi nevemu. 45 nábojů tady dlouhý nebudu, takže můžu trošku střílet. Hele, náboje. 54. Co se tam děje? Šílený králíci úplně. Kolik nábojů? 200. Každý králík mi dává náboje. Ale tam asi nepůjdu, jakože on se dostal nahoru až ke mně, co to je? Nemoc šílených králíků a ne králíků. To tady, já se jich bojím, tam nejdu, schopný vyskočit nahoru. Jdi pryč. No co, mě zabije, mě zabije. Tady musí být ještě opatrnější, než jsem si myslel. Ale... Že já tam nedostřelím, sakra. Ta houba už bude hodnější, ta už nemůže nahoru. A věřím. Zatrest žít. Pane bože, první pták mi sejme. Já se tam nedostanu nikam. Jsem sice nejdál... Hle, já jdu tam tať. Čekajte, se bojím. Něco vyletí. Tady už by mohl být nějaký boss. Up. To je život. No, zmizí. První věc, co mi v životě zmizela, je život. Nejspíš asi. Chodící houba, já to vím. Nejradši zabiju takhle. No, to už. Se můžu měnit, já jsem chtěl původně jenom spadnout. Naštěstí jsem si to nakonec rozmyslel. Se asi změním. To je lepší, než rovnou umřít. Upadni, červe. Není to tady na čas, není. Tady může být týden. Červisko, jedno. Králík, pojďem. Tak. Stal podběrák. To schytal na. No, to schytám taky. Ale další. Ne.
Ono mě to zrovna zmenšilo, když tady byl tenhle ten. Poslední život to byl. Všechno je proti mně. Zmenší mě to ubose. Život mi zmizí. Ach jo. Zóna 1-1. Si chci dostat do druhé zóny a hotovo. Nic takového nebude. Nějaký takovýhle triky na mě. Chce zabít ta houba. Jsem teď myslel, že houby jsou přátelský. A minule jsem tady vůbec neumřel. Šel jsem normálně pořád takhle dál. Klidu jsem to všechno vykuchal. Teď jsem dokonce dostal měnidlo. Ale já se asi nezměním. Změnit. Asi ne. To bylo těžší naopak tady. Mám natrénovaný takhle. Co lepší, že mám víc životu potom. Když umřu na jeden. Ale zase nemůžu střílet, ale on ten... Na tom videu, co jste teda neviděli. Tak on se změnil. Tak sakra, to bylo těsný. A on hodil nějakou střelu. To já nevím. Teďka se začnu měnit teď, to nebylo úplně nejlepší. Tady červ se blbě trafuje. No takhle rychle jde zabít a tam ten druhý možná byl tvrdší, anebo jsem byl zraněnější. Takže zóna 1-2. Zatím v pohodě, potom začnou trošku problémy u těch šílených králíků. Tam zabito. No tady jsou tyhle dvě, které jsou strašně blbě obejitelné. Dobrý. Přečil jsem to. Červidlo. Tak já mám možnost se změnit. To je samozřejmě je pěkný, ale já nechci. To, ono to jde furt dál. Já myslel, že skáče furt stejně. Mně to přišlo nějaký, že je o kousek blíž. Ježišmarja. No tak teďka už ale s tím nic neudělám. To zheblo. Co to je? Ježišmarja. Nechcete mě zabít snad? Chtěj mě zabít. Taky to udělali. A dokud jsem nevěděl, že je to těžký, jak to vypadalo lehký. No teďka už to vypadá těžký. A je to těžký. Co bude? Co to je? Já to nechci, aby tady lítali. Takovýhle stíhačky. A nejhorší na tom je to, že je to určitě úplně jednoduchý. Nemusím si prostě jdu, všechny sejmu a nemusím tady nic řešit. A konečně jsem dál, takže stíhačky došly. Vody asi jenom, ježiši, nemoc šílených králíků. Sto šest nábojů, když jsem jich tady sebral milion. Ne, já to věděl, že vyleze. On se všemu vyhnul, to normální. Teď
Já se můžu proměnit, mám poslední život. Já to nemůžu udělat, tak se zabiju rovnou. Už to nemůžu udělat, zabijeme se, hotovo. Jsem to vlastně možná mohl udělat. Protože potom by tam bylo ještě jedno měnění, já jsem myslel, že mi to nevyjde a skončil bych stejně, tak jsem skončil rovnou. Teďka se proměním, ale zase když budu dělat blbosti, se proměním hned, tak nezabiju bossa. Když já jsem chtěl vzít, zkusit vzít dvakrát go, jestli nejich neměl to střílení, protože... Nevím teda, proč ten hráč ho měl. To já opravdu nechápu. Mohl mít střílení, to nevím. Nevím, co to znamená. No, tyhle ptáci jsou ještě v pohodě. A tam ty. Tam lítej jako blázni. Myslel, že nevyberu. Věstě návodů, vezme v plítku. Stojím zase moc blízko, takže ho netrefuji. Králíky sejmu. Tohle houbu budu zase trefovat hodinu. Vyberu asi tenhle ten pták blbej. 3 litry aspoň, tohle je nová, další 3 litry, zbrát asi nebudu, on se otočí radši a zdrhne. Tak, to mám měnidlo. A to je jako, když si tohleto měnidlo nevemu, tak nemám šanci zabít bosse. Když nemám autofire a červ hnusný. Tak jsem měl jít furt dál, já nevím, proč se tady zastavuju, že jo? To je zbytečný. Mám se zastavit jenom, když za sebou vidím nepřítele. Se otočil a zabil. Takže jdu, střílen. Zabiju, jdu, střílen. To pták mě stejně neohrozí. Jdu si to brát. Chvíli je tam boss. Tak. Tuhej, nás dva, pán, pohodička. Ale teďka, zóna 1-2, se pořád v tým, nevím co to je, na pobřeží někde. No, můžu se změnit, no to je hezký. Tak já se změním. Když nechci, proč tam nestřílí, střílej. Mouchy mám sejmout, to taky nevím. No, aby mě to nesejmulo hlavně. No, ještě dvoj mouchy. No, nakonec jsem to já dělal. Já tohle červa vůbec nevím, jak mám sejmout, protože ten je nejhorší. Přijde, plivne, zdrhne a už se zase vrací. Já se nemusím pohýbat. To kolik jich tady je, jsou normální. No tohle je zase dobrý, že mu dám podběrák a on zhebne. On tady neohrožuje. Tři čárky. Takhle. To tady vyčistil. To zabíjí docela na dálku. Ale jako, já bych chtěl dál. Takže vlastně bude nekonečno. No tohle to, no nevím, co tady s tím. No to tam nechám. Ajeje. Šílený králíci. No tak to asi nedám. No. Sejmout. No se s tím letím, sakra. Tak se minule zařval, ne?
No, radši dál. Tady budou ty pták, který letí vejš, než já střílim, když stojím. Ale jenom o kousek, aby mě ještě trefil. Zabiju na dálku a mám tady posilovací věc. To radši nechci ještě. Posilovací, který nejdou potom zabít, jako je čert třeba. Jak to? Já myslel, že jsem v bezpečí tentokrát. Tak tady zase nemůžu jít a zabíjet. Dejte mi ty svaly. No, tohle už mi život nedá. Ale svaly taky ne, no. No tak to jsem haj. Tohle docela časně nezabiju. Zabiju. Ale svaly, aha. No tak ještě nechci, tady jak to nepotřebuju, že jo. Radši si je vemu. Já už stejně mě to sejmulo. Králíka zabiju. Houba, čert. Hele, boss, pojď sem. To není boss, ježišmarja. Jak to? Tady jsou dva bossové, nebo co? Nula životů. Takže tam se musím dostat s tím, s plným. A změnit se až tam, no tak to se tam nedostane. Kdyby tam bylo aspoň konečno nepřátel, tak by to šlo, ale takhle, když tam jde tady podokola. Jsem se chtěl vrátit, pak jsem zjistil, že bych to nestihl, tak jsem šel radši dál ještě. A vrátil se až potom. No, takže tady. Člověk si vyskočí, si chce jen tak pro zábavu, pro radost ze života vystřelit ve vzduchu a game over. Naposled to dám. Bych se chtěl dostat ještě za ten, aspoň do té džungle, nebo co to je, nebo... Jenže tady to, takový šílení nepřátelé, ještě k tomu jich je tam nekonečno. To je moc. Houby, skákací houby. Ještě náhodně skákací, nebo vždycky jinak. Měl zkusit, co se stane, když vystřelím všechny zbraně, všechny náboje. A ty mi furt mrtá hlavou to, proč on tam měl nějaký to střílení a já ho ještě neměl nikdy. S tím velkým člověkem. A to se... No ale to kdybych měl, tady to bylo o mnoho jednodušší. Co on mohl udělat jinak? Nebo se mi to třeba zdálo. No, pojď. Zalitr. Tři pěkně. Tak jsem v bezpečí, když neskáču. Se budu měnit. Zabito. Hotovo. Tak tohle je v pohodě. No ale ten druhý level, ten je horší. To vypadalo tak míru milovně. Já si můžu změnit, jenže já nechci. Mám problém s těmahle mouchama i. Hlavně s červama, ale.
čerdisko. Všechno tady pozabíjím. Houba. To můžu zabít na dálku. Počkat, tohle musím taky zabít na dálku. Jinak mě tady uvražděj, to už jsme zjistili taky. Ale ne, turboptáci ne. Vidíš, on je tady víc. Jsem odjistil další, když jdu blíž. A stejně tak, kdyby jako aspoň lítali ve stejné vejšce. Ale podle toho, kde já jsem, tak oni tak vysoko lítali. Králíku, pojď dolů do prčic. Teď bude život. Jak to, že tam není život? To mě tak vyděsilo, až jsem z toho umřel. No, tady vlastně není. To bylo někde jinde. Jak to? Teď jsem vystřelil. Jsem střílel, akorát, že jenom jednu střelu, toho měl stejnou. Já jsem někde dál, nebo kde to jsem sakra. Vůbec nevím. Asi jo, jsem dál. Asi tam byl nějaký checkpoint, no jo, ale když jsme tady zase u svých králíků. Co mi to nějak nezdá, že by to byli králíci. Nevím, jestli to jsou opravdu. No to je zase on, úplně stejně jako minule. Skočím tam a on mi letí do hlavy místo do hlavně zbraně. Ještě jednou. Ale už to nevidím nadějně teda. A potom... Teď jsem tam šel, klidně jsem počítal s tím, že to normálně umře. Kdyby to neumřelo, tak do toho vlezu. Králík. Pohodička. Počkej, abych toho králíka mohl prohlídnout. Abych opravdu zjistil, jestli je to králík. To já si stejně nezjistím. Se spad dolů. No, jsem to risknul, protože už jsem zkušený hráč. Jsem nečekal, až tam přiletí moucha. Sakra králíku, měl si tam zůstat. Tak, no. Náletovej pták. 2000 jenom. Levnil. Za tři, tak se mi to líbí. Králík. Ty divný kli, co má dole, to jako nevypadá králík. Králičsky. Asi nebude králík. Spíš vypadá jako netopír trošku víc, než jako králík. Mě nic nedal. Tam měly být určitě svaly druhý. Mě chtějí ještě zabít. Normálně mě chtějí zabít. Tady to vyřeším raz dva. Vidím se. Nafackuju mu. Hotovo. No a teďka je problém, no. No a tady je začátek problému, ale to si nemůžu vzít. Začátek problém není. Dobře.
Tak jo. Začátek je hrozný problém. Ježiš, já tady se dá pozor. Jsem zvyklý z jiných her, že když odletí nebezpečí, takže bezpečí tam. Tady to prostě neplatí. Se to nebezpečí opakuje. To nebylo dobrý, to ne... Proč chcípám takhle trapně tam, kde normálně nechcípám, protože chci jít rychlejš. Já jsem zase na začátku a minus 2 životy. Jo. Takhle to šlo. A takhle trapně pomalu jít zase, to je taky úplně trapný. A umří tady po 50, jestli trapný není. Je, odpovím si sám. Ona naschvál vystřelí někde úplně mimo, protože je neschopná moucha. Ale pak vleze přede mě a blokuje mě tam. Tak. Tady bude klid. Tady králíci, od jak živa už budete navždy králíci. Ať jste, co jste. Kde bude tam to místo, jak tam skočím a hned mě to sejme? Bude ještě daleko, že? A ještě nebude. Doufám, že ne. Tady je tohle. Tady mě to taky sejme, no, ale... Tady jsem se možná měl proměnit. A teďka už se tady... Jo, proměním. A pak zase nebudu mít proměnu na toho bosse, teď to nejde. Co to je za šílenost tohleto? Game over. Tak jako snažil jsem se, ale bohužel. No, na první pohled, první tenhle obrázek, co jsem viděl, tak to byla hrůza. Fialová grafika, ještě divná. A vypadalo to jako letadlovka, že to bude. Ale není, je to plošinovka. A ku podivu dobře hratelná. Takže to jsem tomu odpustil i tu růžovou nebo fialovou, nebo co to je za barvu. A jako za mě pěkný, ale zkazili to. Za prvý tyhle ty nepřátelé, to je ty houby, to je takový trošku, nevím, no ale dobře. Za druhý mě tam rozčiluje to, že ta houba skáče po každý jinak. Takže si to nemůžu načasovat a o to víckrát se netrefím a přitom mě nějak neohrožuje, takže mě to akorát otravuje. Ale to bych ještě bral. A to je v pohodě. Ten první level celý bych řekl, že je v pohodě. Na konci se teda musím proměnit do toho obra, který jenom boxuje a nestřílí, abych mohl zabít toho bose. To je v pohodě, ano, ale ten druhý level úplně zbytečně zkazili tím, že tam lítají strašně rychle ty nepřátelé. To je podle mě úplně... A ještě, jak jsem minule chcípnul ten poslední život, tak to je přesně... Já tam skočím někam na plošinku. A jakmile dopadnu, tak už na mě letí nepřítel a letí v takový úrovni, že ho nemůžu sestřelit, ale on mě může trefit. Takže asi jedině jsem se mohl schejbnout. No. Abych se mu vyhnul. To jsem asi měl udělat. No hele, tady máme asi tu džungli, to je ten další level, do kterého už jsem se nedostal. A nevyzkoušel jsem vyplejtovat ty náboje, já to vyzkouším ještě. No to je vlastně všechno, co k tomu můžu říct, jo. Protože... No to je hrozná škoda, podle mě. Vyplejtám. Protože je to pěkně hratelný. Jenže když tam lítají úplně šíleně rychle. No a ještě druhá věc je tam špatná. To je to, že těch nepřátelů ani ta rychlost by nevadila. Aby se nějak dalo vychytat. Ale že jich je tam nekonečno těch nepřátel, no, ještě mi spadne hlava.
hlavu. Tak když to nějak vystřílím, konečně to překonám a teď bych chtěl jít dál, tak nemůžu, protože oni už tam zase pojedou znova. Musím s tím počítat. Musím dělat náboje, zbytečně tady podnula. No, tady bych třeba tohle sejmul a teď už bych měl volnou cestu, jak mám jít, ale nemám, protože on tam bude chodit furt a furt znova, dokud se neposunu dál. A to je hrozný oprus. No, teď jsem chtěl třeba skočit, jsem přemýšlel, stihnu to, nestihnu. Jsem si řekl, že to asi nestihnu. Tak jsem radši neskákal, no, teďka jsem si zaváhal, takže radši čekám. A navíc si vypadá všechny náboje. A nevím, co to bude mít za následek. Takže nebudu střílet, já budu bezbraný. Ne? Tak nula. No, já mám ký, tak to jsem nečekal. Jo, to není ký, to je ta zbraň, akorát s ním mlátím. No, tak je to ještě vtipný navíc, no. Nejlepší by bylo, kdybych mohl chodit a nezastavoval se, když mlátím. Stejně jako s tím velkým člověkem. To je další věc, jo. Já dostanu potom jenom mlácení s tím velkým člověkem. Sice mám životnost, takže neumřu na jednu ránu, což je super. No, jenže já na nikoho nedošáhnu. Takže i ten blbej červ, který přijede, vyplivne na mě tři kuličky. No, takhle. A zase zdrhá, tak já ho nemám šanci zabít, bez toho, aby mě to netrefilo. No, takže já musím ztrácet životnost kvůli němu. Musím běžet furt za ním. No, a pak je to úplný chaos. Takže, ale tohle mě mrzí, no, teď to má docela takovou zajímavou, neříkám, že úplně nějakou krásnou grafiku. A takovou jednoduše hezkou. A hratelný to je taky pěkně. Je vidět, že si tam dali práci s tím, že když je tam takhle plošinka nad vodou dolů. Takže to není, že šlápnu o pixel dál a už padám dolů. Ale opravdu, že jako jdu takhle obloukem dolů a pak bych teprve spadl. A můžu teda, jako, když už u normální hry bych dávno padal, tak tady teprve ještě můžu skočit. Takže to není takový naštvávací. Ale proč tam dali takový ty nepřátelé? Za první nekonečno nepřátelé. A za druhý turbo nepřátelé v tom druhém levelu. To je úplně škoda. Mě mrzí. Bych se chtěl dostat třeba do půlky aspoň levelu nebo něco takového. Nebo hry. A do půlky levelu jsem se dostal ještě. No. No, to je to škoda, no. A to teda ukončuju. No, nevím, kolik jsem nahrál nejvíc. No a půjdu losovat hru na příště. Takže to máme. Tady se to zapíná, tady se to maže. Tady se to odečítá, posílení platform. Potvrdit, že to chci odečíst. Odečteno. Tady to si skopčím. Sem to naplním a vylosuju platformu, ze který budu hrát něco příště. Tak jsem zvědavej, co to bude. Bude to PC Engine. Takže si vezmeme PC Engine všechny. Šoupnu to sem. Tam jich taky není úplně nejvíc. Tak a můžu vylosovat hru na příště. Sidearms Hyperdyne. To znám, to je nějaká střílečka. Ale to jsem hrál na hracích automatech nebo někde. No, tak to bude nějaká jednodušší verze tohleto. Jako jednodušší zpracováním, ale hratelností nevím teda. Možná taky. Sakra jsem to měl dát skrýt. No a ještě vylosuju dva náhradníky. Doufám, že nevylosuju to samý. Když jsem to neskryl. Takže další bude Toy Shop Boys. To je jako Peče Boys. To už jsem taky někdy říkal. Že už bych to někdy vylosoval. No a ještě druhýho náhradníka. Hmm.
Darius Alpha. To je ta letadlovka, která má strašně širokou obrazovku. Tady teda to bude asi normální, ale na hracích automatech to byla hra snad, ale záleží taky jaký díl, snad s třema monitorama vedle sebe, to bylo šílený. Takže to máme vylosováno. Tady na tom odkaze se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. A díky tomu získat tady pod kameru odznak s vaší přezdívkou a nějakou schopností. A nebo si můžete pořídit hru na přání. A ještě si vybrat platformu, která bude posílená a bude se častěji losovat. No a příště já budu hrát na PC Engineu Sidearms Hyperdyne. Ale vím, že to není nějaká taková normální střílečka. Aspoň si to myslím, že to vím. Že je to nějaká taková splašenější s nějakýma divnostma. Takže úplně nevím, jak na tom budu s tím hraním. Ale rozhodně to bude normální hra, takže na tyhle ty další náhradníky nedojde. No. Tady ten Toy Shop Boys, to teda nevím, co je, a ten Darius, ten jsem hrál zase na hracích automatech asi, ale nijak zvlášť, takže to by mohla být docela dobrá hra, i když asi dost těžká. Párkrát jsem se o to pokoušel, ale moc mi to nešlo. No tady o to jsem se ani párkrát nepokoušel, takže mi to nepůjde ještě víc, se uvidí. No.